Takže dobrý večer, dámy a pánové. Vás vítám na dnešní veřejné debatě, která se bude týkat výsadby zeleně, respektive revitalizace zeleně v rámci Rokle. Já jsem starosta městské části Břeclav Štefan. Po mé pravici je paní inženýrka architektka Dancová, která zpracovávala projekt Rokle, a to konkrétně tu část, o které se dnes máme bavit, to znamená výsadba zeleně a její revitalizace. Dále po mé pravici je paní inženýrka Žižlavská, která je znalkyní oboru zeleně, a to konkrétně pro obor ochrany přírody se specializací na dendrologii. A rádi bychom s váma probrali tu věc, kvůli které jsme přišli, a představili projekt, který dlouhodobě je diskutován v rámci městské části, a to již od roku 2006. Já si s dovolením v tuto chvíli již sednu. Nejdřív si dovolím ten projekt úplně stručně představit. Nicméně všechny podklady, které byly k dispozici, tak jsou na internetových stránkách, kde jste si je mohli stáhnout. A to jak vizualizace, tak samozřejmě dendrologické studie, tak záměry, co by vrchně mělo vzniknout, a to jak textová část, tak samozřejmě výkresová část. Tak, jak jistě víte, tak projekt, nebo to, že toto území o rozloze téměř 11 hektarů má být využito pro městskou část jako sportoviště nebo rekreační oblast, bylo plánováno již v 80. letech, kdy byly provedeny výkupy těchto pozemků, kde byly původně zahrádky místních líšňáků nebo starolíšňáků, kteří se s tím doposud špatně zžívají. Bohužel potom v 80. letech nedošlo k realizaci ani oddechové zóny, ani k úpravě terénu, a došlo až na začátku 90. let k tomu nejzásadnějšímu, a to je výsadby, poměrně rozsáhlé masivní výsadby zhruba 8000 stromů, a to konkrétně na svazích, nazval bych je jihovýchodních svazích Rokle. A to s tím, že tato výsadba byla provedena lesnicky a od té doby se opět nic neudálo. Tudíž se stalo to, že tyto stromy nebyly prořezávány, nebyly upravovány a dlouhodobě nejsou ani v tomto stavu udržitelné. Já nejdřív musím ten projekt představit, jak je, takže v roce 2006 byla uspořádána anketa v rámci městské části, které se zúčastnilo přesně 464 respondentů s dotazem, co by v této lokalitě mohlo vzniknout. Většina odpovědí, a to 75, byla, že by zde měl vzniknout lesopark. To znamená volnější forma parkové úpravy, která bude akcentovat právě, bych řekl, větší ráz toho území, volnější ráz toho území. Na základě toho zastupitelé a rada městské části v letech 2006 až 2010 nechali nejdřív zpracovat studii, následně projekt, a to s ohledem na to, aby jsme byli schopni čerpat finanční prostředky také ze zdrojů Evropské unie a abychom právě diversifikovali finanční zdroje na potřebné k přebudování této lokality. Nevím, a zřejmě znáte všichni tuto lokalitu, jak v tuto chvíli vypadá, takže víte, že v 90. letech to sloužilo místy jako skládka ornice, která se tam, nebo vrchní skrývky, která se tam svážela, takže ta centrální horní plocha je v tuto chvíli nedostupná. Spodní je tedy upravená a je do roviny. Co se týká dalších částí, tak se počítá v Rokli s multifunkčním hřištěm, to znamená hřiště, které není určeno jenom pro malé děti, ale je určeno i pro teenagery, to znamená, že tam bude hřiště, které bude nebo sportoviště. Dále tato lokalita počítá s... Počítá s tím, že ta konečná, jak je teďka využívána dopravním podnikem, tam by mělo být bikrosově jako hřiště, aby v budoucnu nahradilo plochu nebo tady ty skokánky, které vznikly samovolně a své pomocí bikrosařů v této lokalitě. Nicméně to nejdůležitější, co bylo, bylo zajistit finanční zdroje. Finanční zdroje snažíme zajistit již od roku 2010, kdy opakovaně píšeme žádosti na Ministerstvo životního prostředí, operační programy a další, abychom zajistili potřebné finance.
A vzhledem k tomu, že ministerstvo životního prostředí v posledních 3 letech nebylo schopno žádosti nějakým způsobem vyřizovat, tak až nyní se podařilo zajistit finanční prostředky. A to tak, že jsme diversifikovali tento projekt nebo rozdělili tento projekt na několik částí. V tuto chvíli z regionálního operačního programu se nám podařilo zajistit zdroje na komunitní funkční hřiště, a to ve financování 75% Evropská unie, 25% městská část. Celkové náklady na hřiště jsou 8 milionů. Dále se nám podařilo zajistit právě to, kvůli čemu jsme se dnes sešli, a to financování, diversifikace a revitalizace kompletně těch svahů, které byly vysazeny na začátku 90. let monokulturními dřevinami, a to především modřiny a smrky. V roce 2010 v rámci toho projektu byla zpracována dendrologická studie panem inženýrem Šmitákem, která sloužila jako podklad pro zpracování toho projektu, který v tuto chvíli my sledujeme. Od té doby uplynuly už 3 roky, ta zelenice samozřejmě tam posunula, proto jsem z kraje tohoto roku nechal zpracovat další dendrologickou studii, a to paní inženýrkou Žižlavskou, aby jsme měli nějaký oponenturu, nebo jestli se ta situace změnila. Bohužel oba dva ty posudky říkají jednu zásadní věc. Tato zeleň, která je vysazená, tak byla dlouhodobě zanedbána, nebyla udržována, a její hustota v podstatě neumožňuje, aby tato lokalita byla bez vnějších zásahů udržitelná. To znamená, že v horizontu do 10 let by docházelo k masivnímu usychání, a pokud někdo z vás v těch modřínových porostech, které jsou přehustlej, se pohyboval, tak víte, že skutečně ta zeleň je jenom na krajích těch stromů, ale vevnitř tam skutečně nic není, chybí tam bylinné patro, chybí tam keřové patro a další. Proto jsme nechali zpracovat studii, která říká, že je potřeba samozřejmě využít a zachovat maximální množství stromů, které tam jsou, ale nicméně z těch 8000 stromů se ukazuje, že zhruba 1800 bude muset být vykáceno. Na druhou stranu se ukazuje i to, že my bychom tuto lokalitu chtěli zpřístupnit, a já se omlouvám pro přesná čísla, na druhou stranu by tam mělo být vysazeno nových 485 stromů a potom 1800 keřů plus další zeleň. Zároveň v rámci toho projektu jsou zpracovány právě i cesty, které tu lokalitu de facto zpřístupní, a to jak pro seniory, maminky s dětmi, prostě pro širokou veřejnost. Zatímco v tuto chvíli tam nelze nějakým způsobem se moc pohybovat, tak v rámci staveniční dopravy, která tam probíhala, tak jsou ještě teď patrné, bych řekl, takové různé skoky. Tak tam v těch místech od té hlavní cesty, která teďka je v roce patrná, jsou vedeny asfaltové a šatolinové cesty a právě podél vašich ulic, to znamená Michalová a Žboldová, mají tuto lokalitu zpřístupnit. Tak a to je v podstatě to nejdůležitější, co se dostáváme, je to, že v tuto chvíli všichni odborníci se shodují, že ta zelen musí být revitalizovaná, a zároveň jsme dostali poměrně velkou částku finanční z Evropské unie, a to konkrétně 8 milionů korun na tuto revitalizaci. Zároveň ale spoluúčast městské části je téměř 10 milionů korun. A v rámci jednání zastupitelstva, které schválilo tento projekt, padaly časté připomínky právě z toho, že mnoho zastupitelů má obavy z toho kácení. Já mám samozřejmě ty obavy také, protože je to velmi těžké říct někomu, že se vykácí 1800 stromů, ale zároveň díky tomu tam přibyde dalších 2000 keřů a dalších 500 stromů tam bude navrch, a díky tomu se udrží dlouhodobá udržitelnost této lokality. Ale bohužel to je faktum, před kterým tuhle tu chvíli stojíme, a to, kam se do z politiku nechce dostat, je to, že najednou se začnou kácet stromy a v podstatě vy byste nevěděli vůbec, co se jedná. My jsme dnes, přiznám se, že jsem čekal trošku větší zájem veřejnosti, takže jsem dnes chtěl tady tento projekt představit. Zároveň jsem ho požádal právě jak projektantku, která má tuto oblast projektu na starosti, tak další odborníky požádat, aby mě když tak pomohli zkusit vysvětlit ty důvody. Nicméně samozřejmě finální rozhodnutí, tak jak jsem psal i v Lišinských novinách, leží především na občanech, a já jsem její zástupce. A je také potřeba si ale říct, že když se toto nezrealizuje, tato úprava zeleně, tak v podstatě přijdeme jako dotace, a v budoucnu stejně se nevyhneme těmto pěstebným zásahům, které jsou poměrně rozsáhlé.
Já jenom nevím, jestli všichni měli možnost právě prostudovat materiály, ale chtěl jsem ukázat v podstatě, do jaké podrobnosti byly jednotlivé lokality zpracovány. Můžeme skutečně, tohle je v rámci inventarizace zeleně, kdy skutečně každý strom byl projít, zhodnocen jeho dendrologická hodnota, jeho hodnota ekologická, a bylo řečeno, jestli tento strom bude zachován nebo nebude zachován. Toto existuje na celou lokalitu rokle. Tohle je výsadba, samozřejmě dostaneme se i článkům, teda pomalkovým podkladům, které právě ukazují ty kácečky. To znamená, tady tohle jsou stávající stromy, ty, které mají kříže, bohužel patří vykáce, ty, co mají čtvereček, znamená, že budou upraveny, to znamená, že budou ořezány, ošetřeny tak, aby mohly další dobu fungovat. Je tam samozřejmě rozlišení vždycky jehličnatý strom, listnatý strom a další věci. Tak, teďka se dostaneme k tomu, jaká péče byla skutečně věnovaná každé lokalitě, nebo řekněme každému záznamu. Doufám, že jsem bezprávný v tabulkách, tak jsem si... Tak. Každý strom, každá ta lokalita, v podstatě, jak jste viděli, každý strom dostal své číslo. A každý ten strom také dostal to, jakým pěstebním zásahem má být upraven. To znamená prosklý, novější výstavba, ošetřit, zdravotní řez. Každý ten strom byl takhle popsán, to znamená, že skutečně ke každému stromu se přistupovalo velmi individuálně, aby se vyhodnotila právě jeho hodnota z pohledu ekologie, z pohledu té udržitelnosti, z pohledu toho, jakým způsobem je schopen dál fungovat. Takže každý tento strom, nebo v některých případech skupiny keřů, nesou toto označení, jakým způsobem mají být ušetřeny, a to kompletně všechny, je to většina té zprávy, takže kdo měl možnost se na to podívat na internet, ví, že to je skutečně velmi podrobné. My jsme tuto záležitost samozřejmě si nechali prověřit nejen paní inženýrkou Žižlavskou, ale i panem inženýrem Dopravdem, který je správce lesu Belkredy, který měl tyto materiály a který řekl, nebo já nejsem dendrolog, nejsem odborník, který říkal, že právě je to velmi kvalitně zpracovaný podklad, kdy skutečně to vyhodnocení té hodnoty bylo provedeno velmi důsledně. A teď jde o to, jakým způsobem se k tomu postavíme nebo postavíte vy občané, kteří v té lokalitě žijete a kteří samozřejmě uvidíte, že se tam bude kácet poměrně velké množství stromů. Jestli dokážete v podstatě toto akceptovat s vědomím toho, že ta krajinná hodnota vzroste, a to jak tím, tou dlouhodobou udržitelností, tak tím, že tato lokalita bude zpřístupněna. A to byla vlastně nejdůležitější otázka, protože jsem měl dnes několik telefonátů, kdy jsem byl, jakoby, mě bylo řečeno, že paní to sázala třeba, že skutečně na tom nechala mládí a nevím, co ještě všechno. A rozumím, že to je poměrně silná citová vazba a odborné stanoviska zazvonilo. Nebrala v potaz s opodstatněním, že ty lidé zde nežijí. Nevím, třeba pan Gotoval, který právě měl taky dávat tomu posudek, tak ten žije přímo na Konrádové. A teď jde o to, jakým způsobem vy se k tomu postavíte, nebo jaké máte dotazy. Ty dotazy můžou být o to, jestli to lze řešit jinak. Jsou všechny oprávněné, není hloupý dotaz. A my se pokusíme vám samozřejmě odpovědět a na základě interakce, která by mezi námi měla vzniknout, bych rád se přiblížil tomu stanovisku, zda a jakým způsobem tuto lokalitu řeší. Ještě si dovolím, my tady máme zhruba teď sedm mladých pánů, kteří přišli právě kvůli tomu, že v té lokalitě dlouhodobě fungovalo nebo budovali pikrosové hřiště. A tam bych chtěl říct jednu jedinou věc. My v tuto chvíli z dotačních titulů řešíme tedy hřiště vedle zastávky Poplanova, řešíme zeleň. A co se týká těch pikrosů, tak budou jsme plánovat, že budou zde. A v tuto chvíli, co se týká té centrální plochy, tak tam, jak jsme se bavili, ještě musíme setkat, protože tam tyto prostředky nejsou vázány na Evropskou unii. Ta plocha by se měla upravit, ale měla by se upravit z finančních prostředků městské části.
a tam se jenom rámcově bude postupovat podle projektu, který zpracoval pan Damec. A co se týká jezírek, tak v tu chvíli neznám bohužel žádného zastupitele, který by chtěl jezírka, ten vlastně potenciál té vody, i když v té krajinné zeleně má svůj odposledněný prvek, tak v rámci Líšně od něj byl upuštěn. Takže tak, tohle jenom tak zkouším tak bezkratce. Teďka bych vás poprosil, jestli máte nějaké dotazy, ať už odborného charakteru nebo jakéhokoliv jiného, budu rád reagovat, případně poprosím některé z odborných nebo z kolegů, aby zareagovali. Takže máte slovo, prosím. Já jsem vás hlásím, pane starosto, já budu mít tady několik otázek, vědí naše rodé, ty mladé muže s vám, a myslím si, že pokud jsem tomu dobře rozuměla, tak by bylo prvně to čiště vyprovaný, kdyby oni mohli jezdit. Jenom to čas. Ale to jejich bylo zatím taková. Nerušilo to se. To se musíme domluvit. Já si dovolím úplně jednoduše to komentovat. My jsme ten projekt, tak jak byl projektován, tak tam byly uvedeny čísla, protože vidím, že toho už je nová generace. Na plány, s kterými se jednalo v roce 2008-2009, asi na 3 telefonní čísla, nebo na 2. A my jsme se snažili skontaktovat, nicméně bohužel tyhle čísla už nefungovaly, takže já dnes vidím pány poprvé. A je to otázka právě, protože jsme se o tom bavili, že se musíme sednout a jednat o tom, protože my jsme neměli tuhle chvíli partnera. My jsme se snažili skontaktovat s těmi, co tam fungovali předtím, a ty bohužel nereagovali. Já nevím, jak to všechno se omlouvám, o čem mluvíme? No, mluvíme o té roky. My jsme reagovali na článek, který vyšel do vlastní v roce 2008. A v listopadu 2008 jsme se začali pracovat a já jsem se začal docházet. Nejdřív nám byla nějaká jiná, která tam v životě nebyla. No, odepisovala na to, že nějaká signálu, která se vyzvěděla. Yes, to je tady něco. A my jsme mi říkala, že bychom jí provedli, tak řekla, že to nepotřebuje vidět, protože to má reklamu. Že tam není žádná cesta. Já jsem říkala, oni pěny chodí, že tam taková špatná svatka. Rozumím, já vás přeruším, paní. Jenom abych to uvedl na pravou míru, paní inženýrka Sehnalová je tajemnicí úřadu, je zodpovědná za státní správu. Tenhle ten počet je čistě samosprávný, takže ten, s kterým kdo s váma měl chodit, byl tehdejší starosta nebo místo starosta, nebo ten, kdo měl na starosti. Ředitel úřadu je státní funkce. Ona byla teda vedoucí životního prostředí. Já bohužel nesí nepamatuji. Od roku 2008 byla 100% tajemnicí úřadu, ale jako nemá cenu se jakoby. Jaký je dotaz? A ten dotaz byl těm stromům a k tomu všemu. Když jsem mluvil o těch stromech, já to mám porušený budině a protože jsem vyrůstala u lesa, tak tím, že se musí udržovat. Myslím si, že hodně rozumných lidí by řekl, že je potřeba 100% kácet. Jako jo, souhlasím na to s paní Nezoročkou, že to není možné tak, jak to je, protože víme, když je hodně potřebovní lidí, tak ty větry, co nám to udělalo s borovicema, protože les jenom takže to kalcení, myslím si, že pokud to tady probereme nějak, takže snad nebudeme kvůli tomu plakat. Chtěli bychom, aby to šlo projít, protože tam nejenom, že to je prostě zarostlý, ale mezi tím se drží spousta ubytových pytlů, odpadků, mají tam velký udělaný bezdomovci a to si myslím, že není v pořádku. Když vystoupím z potlanky, z tramvaje a jdu takhle z kopečka dolů, tak je to půjde z toho 20 krát. Teď určitě první hodiny by tam třeba se vezme. Já se bojím, pokusím se to učit, že když mě nebudete prosím slyšet, já ten mikrofon nejsem zvyklá,
lekla bych se ho a přestala bych myslet, co mám chci říci. Já si na to stoupím, protože prosím vás, chci vám říct jednu věc. Jestli je někdo obdivovatel rokle, tak jsem to já. A jsem pokorný služebník, opravdu. Říkám to se vším, protože je to velká, prostě velká odpovědnost a je to štafet. Já tuto práci dělám 35 let a tuto štafetu zvolna předávám. Zrovna teď předávám štafetu Park Spielberg, Národní kulturní památka, kterou dělám skutečně, věřte mi, to nevím, 35 let. Toto je počin, pokud se vám to podaří, tak vy zakládáte pro Lesnu na dalších 50 let. Nás, když jsem chodila do školy, náš pan profesor Wagner říkal, že žádný zahradní se neodpočine ve stínu stromu, který zasadil, a že park se dělá sázením a park se dělá pilou. Tady se nezaložil park. Tady se udělalo jediná rozumná věc v dané situaci, že se to zalesnilo. Bohužel se to zalesnilo ne úplně hodnými druhy. Je tam, budu mluvit, pokusím se, smrk stříbrný, borovice modřiny, borovice černá, borovice lesní. To je základ. Bylo to dobré, protože jinak ty svahy by zase zarostly, protože proces sekundární sluce se tam jednoznačně probíhá. Ale na měřítka tak velkého sliště, vlastně vy jste město, to jde pomalu. Ten zásah byl dobrý v tom, že se to zalesnilo a je opravdu čest a chvála těm, kdo se o to zaslouží. Ale bohužel udělal se krok A, udělal se krok B a biologické hodiny prostě běží každému. A my potřebujeme, abychom na těch svazích zastavili proces eroze, abychom vypěstovali tříetážové porosty, které budou prosvětlené, abychom vytvořili bylinné patro, které zastaví ta hrabanka, to spadla jehličí, ty svahy prostě nezastaví. A abychom druhové spektrum, které je tam nesmírně úzké a ne plně vyhovující i té lokalitě, postupně nahradili. Prosím vás, já nemám ráda strom za strom. Každý sportovec je strom a máme malovat. To prostě není pravda. Jeden stoletý buk je taky jenom jeden strom. A jestliže já jsem jako lesní založila na lesnickým způsobem na metr čtvereční přisazenice, tak za 20 let mám na 10 metrů jednu, pokud jsem dobrý hospodář. Pokud jsem toto neudělala, tak jsem něco opomenula. A říkat, že jenom 1800 stromů má starosta promíne, ale to je prostě neodborné. Omlouvám se, ale je to tak. Prostě, tam je nutná probírka a ty stromy netřeba počítat. Tam je potřeba počítat ten normální negativní výběr porostů, který je potřeba zachovat, protože jinak to prostě boj o život, konkurence a zůstane jenom ten okrajový, že to suchý. Čísla jsou krásná, ty si byste nevěděl, ale čísla nemohou obnášet všechno, co život obnáší. A jestliže... Promiňte. Omlouvám se, ale já byste, proč jsem stala. Omlouvám se. Ale prostě, tam ta probírka je nutná, abychom tam nastartovali určitý proces. Já vám neslibuju, že tam ten park bude, ale slibuju vám, protože jsme tam dali následnou péči, sečení, jak vy říkáte, těch zabořených kol, aby tam byly cesty, aby to bylo průhledné, aby tam nebyl ten věc, aby se tam začalo uklízet a aby se tam nastartovala další etapa, aby tam ten park někdy byl. My jsme si říkali, že by bylo dobré, kdyby se to udělalo, protože to už je havarijní stav, na tom jsme se zhodli. Na tom jsme se zhodli se všemi odborníky, že prostě my musíme rozšířit druhové spektrum a napnout. To jsou výplňové dřeviny, které jsou krátkověké. My tam potřebujeme na těch borovic dostat ještě dubny, dostat tam lípy, dostat tam samozřejmě zase, protože tam bývají ty zahrádky, čili vrátit se k kultivarům ovocným stromům a tak dále, udělat z toho krásný park. Park se nedělá, to není na 4, 8, 10 let, to je na generaci. Zámecké parky, které my obdivujeme, jsou parky, kde generace prostě to začaly stavět a dělají hospodaření v krajině. Na Rokle je fantastický prostor, v zastavěné části sídliště a ta probírka, ten zdravotní zásah, to je pěstení zásah, to není, že bychom páceli na dřevo.
ale je to zásah do porostu, jehož cílem je ozdravění. Takže tak toto bylo myšleno a pokud nezavřu, tak budu tam osobně chodit ty stromy značit, protože zase při vší ústě ke všem a nevím, mě vyberou, kdo to bude realizovat. A budu si hlídat, aby tam padlo jenom to, co má padnout. Budu si hlídat, aby se ošetřovalo, abychom tam dostali dostatek světla. Ale zase, kdybychom to prostě proložili moc, tak nám to naroste bůřeň a tak dále. To je všechno proces, který bychom měli být v každém případě úpornější, protože zase, když jsem začínala, tak jsem měla pocit, že teda o tom něco vím. Teď už končím a musím říct si, že tohoto člověk neví, je mnohem víc. Takže já bych ráda aspoň nastartovala, co budou dělat ti, co přijdou po mně, a tam dají všechny ty atrakce a tak dále. Ale dvě věci vám řeknu a rozmyslete si. Voda je život. Kdo má vodu, bude bohatý. Voda je základ. Začínáme si to všichni uvědomovat, protože takový řekl, jaká je letos, už dlouho nebude. A i ty porosty, co tam jsou, budou schromy. Chci říct, že v tom projektu je i následná většina dva roky. A ty stromy, podívejte se na druhové spektrum, jaké tam máme, jsou to řekny domácí provenience a jsou tam zase tak, abychom to celé oživili, abychom tam dostali i to jiné patro. A když se tam bude rozumně dále hospodařit, když se to nenechá, prostě zase tak zakažený, tak by tam mohlo za 10 let být opravdu velmi příjemné. Chceme tam dát nějaké ručky a další věci, erozní rýhy, které se tam pořádně chceme splnit. To je cílem toho projektu. Omlouvám se, asi jsem to nebyla se dneska tak nějak nepřesně připravena, na co mě tady čeká. Takže chci říct jednu věc. Já jako odpovědný projektant se ke své odpovědnosti hlásím. Chtěla bych jít u toho a zřejmě u toho budu. Stromy, které se budou kácet, si budu značit a budu se snažit to opravdu to usměrnit tak, aby za ty dva roky nebo za tři, tedy jsem vás mohla představit a říct ano, dali jsme to takhle a teď nás trávit. Za vyčerpávající emotivní vystoupení paní architektky. A ptám se tedy, jestli jsou nějaké dotazy, které je potřeba zodpovědět. Prosím. Pokážte se na mě. Richard reagoval na to, co jste řekla, na citaci ze studie, kdy vlastně to, co vy považujete za nejcennější, jsou ty kultury, které tam zůstaly v odporodě zahrány. Tam probíhá ten proces té sekundární sukcese v určitém smyslu. Přesně tak. Ty stromy ve spéče přežili, teď máme nějaký 30 let. Je to genetický fond. K tomu mě moc nepasuje ta další výsadba, samozřejmě řekla, že nějaké další ovoce, s kterými by se tam chtěli vysazovat, z těch druhů a vůd, co tady vlastně vnímáte v té studii, není jediná, nebo je tam výstka klecina a další, jsou všechny už v podstatě malovodné kultivary. Je tam nějaký důvod, že by tam nemohli být šťastné důvody? Vlastně první startovací jako část. Bohužel, ovocné stromy v parcích, když já bych tam přemýšlel krásnější stromy z třeba růže, jako do staré růžky, třeba ještě důvodního času na jeseníka, tam z těch sudet obrovské na těch agrárních mezi, jsou nádherné stromy. Ale bohužel tyto stromy proti ovoce a v sídlištích nejsme schopni, bohužel, tyto stromy udržet, protože jak jsme se objeví první ovoce, Jsou právě, jako, prostě děláme, jako mohu říct si, co já zatím mám zkušenost, ovocné stromy zatím nedoporučujeme, nedáváme. Je možné, jak jste tam mluvili o tom, že třeba zahradit stříp, že jsme dělali jako genofon, čili vtírané odrůdy ze Stříbrska a situace, ale je to ohraničeno, je to svým způsobem zavřeno. Děkuji, tak prosím, další dotaz, pak já vás vidím, tak mám, takže prosím. Teď to ještě. Já čeká ta možná je poměrně nová, víme ale, že je zápasný do té fabrice, takové jedné parky existují již desítky let a mluvím dobře s tím, že vlastně ta péče, tyto vlastně stromy, kterou my pořád vnímáme jako něco,
vím, že vydělávání velmi jako fungují a lidé se tam živí. Samozřejmě, zahrádkářské kolonie existují i zahraničí, plus tady, že máme, že tam mají tyto stromy i v veřejných prostranstvích. Určitě se najde dostatek lidí a tím to, že v dnešní žijí už 4 roky a momentálně jsem se do té zóny sedí organizací, zali byli schopný a ochotný tohle péči, takové výsledky věnovat. Ta odezva byla lepší, než jsem doufal a než jsem čekal. Rokle říká, určitě pokud bude zájem, určitě se tam zhoručují to třeba i nějak, jako nějak aspoň zlečat. Zkoušíme teď vinohrad na Špilbertku. Já jsem veliký, i když cítím ještě Bohunice, pozor, vinohrad těsně, já jsem nevěřil, která by tam v životě bylo. Já na zohledním se jenom reakci, my jsme s panem Sikorovou to mluvili ještě než přišel. Ono samozřejmě asi v rámci té doby je to něco jiného, ale my jsme vysazovali ve spolupráci se zelení města Brna, jsme doplňovali alej na Kajdovské, kde se vysazovalo 14 hruší. A skutečně nepřál bych vám slyšet, co mi ty lidé říkali, jak jim vadilo, že tam bude bordel, a to bude uklízet, a co ty vosy a co další. Nicméně my jsme z toho reakce počítali, tam byly teda tam je původní 4 nebo 5 hruští, které jsou normálně plodonosné, ale my jsme tady tu připomínku už viděli dřív, takže my jsme vysadili hrušně bez plodem, to je to, co říkáte, že nechcete. Takže oni sice krásně kvedou, kvetou, ale ty plody mají zhruba maximálně 1,5 cm a nezatěžují to okolí tolik. Takže ono je to velmi složité, co se týká, jakoby, co člověk to názor. To je první věc. Druhá věc je skutečně poškozování těchto ovocných stromů a je tam dlouhodobě samozřejmě potřeba ta péče. Já to osobně nejsem schopen vyhodnotit, jestli je dražší, než když se pečuje o stromy, které nejsou nebo nemají vody. To je jedna věc. Na Kostelíčku teďka jsme vysazovali 50 třešní a bohužel jsme to vysazovali pozdě, bylo suché léto, tak nám z toho zhruba 45 uscho, tak to bylo takové záslužné. Takže s tomu určitě nebráníme, ale nemůže to být, řekl bych, jakási divoká výsledka, musí to mít to, co říkala paní architektka, nějakou promyšlenost, nějaký smysl. A ještě jednu poznámku si dovolím, ale to už je na opravdu věci. Já dokud člověk ty věci nedělá, tak vím, že dobrovolník bude strašně moc, ale ve chvíli, když se potom něco chce, tak už je to těžší. Sobě má přesně 3 členy v tuto chvíli. Takže je to sice hezké. Kulturní centrum Kotlanka je příspěvková organizace městské části, takže je to pěkný, ale v podstatě vám to slibuje městská část. A Salesko samozřejmě nevím, já jsem s panem Jožkou Mendlem nehovořil. A to, co tady zaznělo, je to, že my se tomu nebráníme. Jenom chceme vědět, jak to bude vypadat, jak to bude propracované, jak to bude promyšlené. A skutečně z těch, co jste jmenoval, tak pro mě tam největší váhu má to Salesko. Protože přístupku organizaci si řídí městská část, jak se umane, včetně ředitele. A co se týká výšin sobě, tak už tam jsou velmi omezené personální kapacity. Takže rozumím tomu, co mi říkáte, ale je to zatím jenom příslip. Tak. Takže to jsou ty zahrady. Vím, že zároveň pan Sekora minulý týden vedl jednání s panem místostarostou Sedláčkem. Jsme domluveni, že se příští týden, nebo navrhoval termín, příští týden potkáme. Takže věřím, že tomu tak bude a prosím bych dal slovo dál, tady mám na něj. Jmenuji se Kronik, vidím na Hodrově a vidím zde od roku 82. To znamená, že si ještě pamatuju, když tady přijela cisterna, ustříkala tu žlutou půdu, na které nic nerostlo, aby tam rostla tam trávu. Pamatuju si tu výsadbu těch stromů a tak dále. Dívám se na to 30 roků, a někdy čas od času budu sbírat papíry, aspoň teda kde to je, protože mě to prostě vadí. Dneska se dozvídám, že chcete mi dělat teda jakousi prostě, tak já se domnívám, a jsem se to zvolníkům říkali mě, že největší problém té výsadby spočívá v podloži. Tak to podloží je absolutně
jaksi neschopné cokoliv tebe vyživit. Je to ta vrstva, která je na tom, ta tráva, to všechno ostatní je na tom maximálně 7 až 10 cm a pod tím je půda, která ani do dne vsáká. Problém těch stromů spočívá v tom, že oni nemají kde vyživovat se, a to znamená, že pokud něco zafouká, tak to dřevo, které je ještě místní pohodné. Dívejte se, říká to kvůli tomu, že to určitě před těmi 30 lety dělali odborníci na slunce. A podívejte se, jak to dopadlo. Čili já pro ně z Bukrové říkám, zkusme tu přírodu nechat, ať se o to postará sama. Ty stromy, které to vydrží, prostě odejdou. Já kde mi chodí, tři modří už uschly. Ostatní stromy, které neohrožují tu cestu a tak dále, ale tam se sami po sobě tvoří. Náletem se tam tvoří křoviny, které to zakrývají za rozkrát. Samozřejmě, že to bude trvat další 30 let. A my nevíme, co to za 30 let udělá, to, co děláme. Ale pokud budeme chtět sázet jakýkoliv stromy, tak musíme udělat jámu nejméně 5 až 8 metrů hlubokou, navést tam mimo toto a máme šanci, že strom tam bude 10 roků žít. Jestli to neuděláme, tak to dopadne až tak. Něco prostě tak vyločili. Já jsem osobně proto, aby jsme teda jako moc do toho nezasahovali, pokud možno. Příroda se postará sama, podle mého názoru. A za další, já tvrdím, že pokud chceme budovat sportoviště, a to chceme, já jsem všem, tak v okamžiku, když ty, které jsou vybudované, praskajíš, víte dobře, že to tak nejde. Všechny hřiště kolem školy a všechny tady ty zejí prázdnotu. To znamená, že ti lidé nemají... Tak můžeme rozdělíme ten problém, na ty dvě otázky, takže pan Kronik z Úkrové dostane nejdřív odpověď, co se týká monokulturní zeleně od Jenky Damcové. A pak věřím, protože vzadu vidím předsedkyni Komise rodinné a sociální politiky, která zpracovala právě analýzu hřišť a jejich potřebnosti, aby nám řekla, jak jsou hřiště potřebná a jak jsou vytížená. Takže nejdřív paní Jenka Damcová. Narušil tu vrchní vrstvu, že tyto podmínky nejsou ideální, je pravda.
máme, tak jak říkám, technologie, budeme do toho dávat i jídlo a psalbety, což jsme teda chemické přihnojení, ale je to vlastně zlepšení té půdy a těch podmínek. Nemůžeme to počítat, že ty stromy, které nám vysázíme, budou mít přírůstky, že ty nějaké velké přírůstky a tak dále, ale bude zásadní věc, že ty porosty prosvětlíme a tím pozdravíme ty stromy, které tam zůstanou. To je první. Druhý. Na vytipovaných lokalitách, kde provedeme tu dosadu, založíme generaci nových dřevin v určitém druhém spektru. A tím, co přijdou po nás, těmi porosty budou znovu pracovat. A teda předpokládám, že to tak bude. A znovu budou zase kácet to, co bude nevhodné, a dosazovat. A to už říkal Karel Čapek, že vlastně my všechno pěstujeme krásné květiny, a že především jsem ráda, že jste to jako připomenuli. Vlastně my pečujeme o tu půdu, protože té půdy milimetr zeminy, nebo orné půdy, nebo půdy jako takové, trvá 100 let procesu sekundární sukcesu. A mě opravdu se takhle ještě připírá krk, když vidím, jakým způsobem se s půdou dnes zaobchází. Ta příroda s námi bude dělat velmi jako, nebude na nás příliš vidná, protože my se k tím nechováme. Ale tento zásah rozhodně, aspoň podle našich, jak říkám, nejlepšího vědomí a svědomí je osobou přišlího. Proto to druhé spektrum je tam nějakým způsobem. Zase se stavilo a svým způsobem budeme vyzkoušet, které dřeviny tam budou, které nebudou. Ale zásadní je, a to teda bude největší nebezpečí, sucho. Aby se to podařilo v tom, v té první fázi to bude. Protože podmínky pro tu výsadbu tam budou vytvořeny. Strom tam mohl vyrůstat, než se tam teda nějakým způsobem Tak, děkuji. Já se vyjádřím úplně rychle k těm školním hřištím. Školní hřiště nejsou veřejně přístupná, takže pokud ty školy využívají, tak tam děti jsou. V odpoledních hodinách nejsou veřejně přístupná. Tam sice my teď žádáme nějaké evropské peníze, které potom požadují tu veřejnou přístupnost, ale ta veřejná přístupnost bude udržená 5 let a ty školy s tím takhle počítají, protože ty hřiště mají životnost zhruba 20 let, takže v tuto chvíli tam neuvidíte nikoho, kdo není žákem této školy, nebo nemá hřiště pronajaté. Co se týká ostatních hřišť, tak nevím, jestli chodíte někdy kolem hřiště Bedna Říkava, to bývá hodně plné. A co se týká sportovišť, co se bude bavit o roky, tak sportovišť blížší jsou v tuto chvíli jedno jediné. A tady tímto sportoviště je myšleno to, je to ohrazená plocha pro sportovní aktivity, to znamená malá kopaná, basketbal a další s křemičitým povrchem. A v tuto chvíli blíž město jenom jedna při ulici Elklové. A v tuto chvíli, nebo v době, kdy se bude stavět rokle, tak v celé výšní, která má 26,5 tisíce obyvatel, hru 3. Jedno v Elklové, jedno na ulici Fajmanové, kde není hřiště kromě jednoho, tam na té ulici žije 2800 lidí. A třetí by mělo bylo právě v této rokli, které doplňuje, a taky nevím, jestli když chodíte na ty hřiště, jestli jste tam viděl prvky cvičení a to především pro seniory, koordinace, to, co třeba teďka máte v Olympie. Je to myšleno i pro sportovce, kteří by tuto lokalitu měli využívat, a pro, řekl bych, seniory, takže tam jsou různé cvičící prvky, které mají pomáhat zlepšení motoriky a další, pokud si tam senior vyjde na procházku. Takže toto hřiště není klasickým hřištěm, jak by se mohlo zdát, ale já jsem se toho schválně zeptat paní Otráčkové Kremáčkové, jestli nám k tomu něco řekne. Řekla, že to neřekne jako předsedkyně komise, ale jako občan, takže máte slovo paní Kremáčkové. Nechci nikomu teda předvědnout, já jsem tady Kremáčková, nečekala jsem, že budu vyzvaná, ale mě samotnou ten prostor ohromně zajímá, mám ráda přírodu a hlavně bych si teda přála, aby ten prostor, který je tam teda velký, aby byl využitý, takže vlastně nebo k tomu prostoru pro děti. Myslím si, že hřiště v Líšni je pořád málo, že jsou zejména teda, že jsou taková stereotypní pro věk, pro nízkou věkovou kategorii a že nám velice chybí takový prostě větší bezpečný prostor pro takový pravý vyběhnutí, co nám určitě chybí, ale nevím, jestli je to zamýšlený prokry, nějaký prostor, kde by děcka mohly bezpečně jezdit na koloběžkách, na kolech, možná na bruslích, takže prostě nějaký okruhy si myslím, že nám tady chybí a vlastně teda něco takového víc jako netypického. Něco vzniklo na Bedna Říkové, ale pokud by tam byly prvky, které nejsou prostě typicky na těch ještě socialistických hřištích, bylo by to
bylo by to teda strašně fajn, kdyby se teda líbila i trošku ta voda, to si myslím, že je dobrý, ale... Takže asi tak, já si myslím, že prostě hřiště určitě na takhle velký sídliště, který je prostě strašně hustý, vznikají nám spíš další bytové domy, další parkoviště, tak prostě takovej prostor bezpečný pro ty děti i pro vůbec i další širší věkový kategorii je perfektní, ale já nevím, jestli to je účelem dnešní debaty, ale já jsem se právě chtěla jakoby dozvědět, co tam bude za prvky, ale to možná není předmětem dnešního setkání. Klidně můžeme jít už do těch prvků, ale na to bude prostor jindy. Jenom úplně krátce, tam samozřejmě ten původní projekt počítá, nebo respektive doufám, že jste rozhodl paní Damcové, to mě zase neopravila, že mluvím jako lajk, ale já lajkem jsem. Takže tam samozřejmě ty cesty jsou, jak připomněla, tak asfaltové a právě počítají s tím volným pohybem dětí a bezpečné zóně. S tím, že tuhle tu chvíli, říkám, my nemáme finanční prostředky od Evropské unie, které by lokovaly tu střední část, která na tom má být využita. A je ještě stále předmětem jednání, protože tam se jakoby střetáváme myšlenkově nejvíc, nebo zastupitelé mají různé představy, ať už je to s tou vodou, kdy bývalý radní zastupitel a další prostě říkají, že tam budou jenom komáři a další, je to o nějaké debatě. Ten střet je teďka o debatě, mluvíme se o těch věcech, kde můžeme čerpat i dotace, kdy prostě si myslím, že je velmi účelné využít těch prostředků, pokud chceme, aby Evropa byla zelená, aby tam byl park a bylo to rekreační nebo nějaká oddechová zóna. Jak poprosil, máte slovo. Základu, za které považuji tuhle zeleň, vlastně pole do pola, což považuji opravdu za pole do pola vlastně rokle. To si myslím opravdu, že jsou nějakýsi plíce nížně do budoucna. Všechny ostatní zelené plochy se zastavují, takže je to obrovský problém. A to, že to bude veliká investice a bude se tam kácet, když bydlíme poblíž, je to naprostá nutnost. Jsem blíž 28 let z toho, 5 let jsem na Šedové a v podstatě všechny ty stezky drobní, které tam jsou, když tam běhla 12 let, jsem tam chodila se psem, mám to prošmenděný opravdu detailně. Je tam eroze, utíká to pryč, ty stromy, obrovský šavno, je to vidět kurva takové. Vždycky ty, které uschnou, se samozřejmě vykácí, ale to nepolizuje, já jsem akademický, ale to dostává tak zabrat v letu, když jsou ty sucha obrovský, tak vlastně je jinou další části. Jediný, co když sleduji celou výšení, zjistila jsem si, že to byly aktivity radnice, nebyly bohužel před těch lety, to jsem tady ještě nebyla, co jsou to obrovský přínos duby zasazený u Klokánku na Michalové. Zjistila jsem, že lidi vysázeli sami po 20 letech. Uchladní stromy, když jsou to solitéry, z lavička na sezení a ty stromy, když jsem si sama hledala, proč tyhle stromy fungují. Protože mají obrovský hluboký kořen, dosáhnou si na spodní vody. Takže pokud je záměr vlastně tímhle pro nějak prokleskit a prosázet vlastně to stávající, který opravdu víne a čím dále rychleji to víne, tak jenom budu ráda, že se volíš teda stávajícího vedení, pokud se to podaří a bude to fungovat. Myslela jsem si, že budu lobovat za to, aby se to uskutečnilo, že je záměr o tom vystoupit, protože to obří investice, na kterou jsme nedostali. Děkuji. Jenom nikdo neříkejte, kdo tam ty stromy vykácel a nesázíte je, protože může tam být sítě. Jakmile vysadíte někde strom, tak se přiznáte, že jste ho vysadili, tak na vás taky může nastoupit neon, případně vodovodní kanalizace a další. A můžete si to taky pěkně zaplatit. Jo, to je skutečně tam jenom vždycky, pokud chcete sázet v rámci liště, tamhle na rohu sedí paní Lucová, máme vytipované lokality, kde se může sázet, je tam většinou nějaká zahradní studie, která říká, jaké druhy jsou vhodné. A je to právě z toho důvodu, aby nedošlo k nějakému divočejšímu vysazování právě v místech, kde jsou teplovody a další věci. A právě teď se s tím potýkáme na Stradové,
kde vykácujeme, museli jsme krácet poměrně velké množství, zhruba 35 stromů, ale na základě energetického zákona, protože ty stromy byly vysazeny v trase teplovodu a bylo to taky, tomu bych řekl, aktivní výsledku. Prosím, já bych vás viděl, hlásila jste se celou dobu, abych to zvládl se pamatovat. Prosím, máte slovo. Takže úplně jednoduše, příště nás tím nemyslím mluvil s panem Mendlem, ten mám měl zkázat, že se potkáme. Nevím, jestli to udělal. Neudělal, takže se tady to potkáváme. Tak, co se týká té klubovny, tak v tuto chvíli není dočená projektem. Je tam tato stavba zachována, ale výhledově tam zůstat nemůže. Ty řešení budeme hledat s vámi, a to v rámci Salezka a kulturního centra, jelikož máme kompletně prostory Kotlanky. A z těchto důvodů, jak jistě víte, jste poslední 3 roky dostávali žádné dotace na opravy těchto budov, této budovy. Dostávali jste finanční dotace jenom na vybavení a dlouhodobě, respektive v roku 2007, když jste tam šli, tak jste byli upozorněni na to, že se jedná o dočasnost. Takže teď jde o to, proto jsme se vlastně bavili s panem Hendlem, jak tuto situaci vyřešíme. Teď jde o to, aby my jsme skutečně našli řešení, které bude vyhovovat jak vám, tak nám, za využití právě jak městských parcel, městských pozemků, včetně zvážení varianty, že by ta stavovská základna zůstala v rámci rokle, protože my si myslíme, že by tam, když trošku jednoduše nějaké klubovny měly být, tak už skoutské nebo pionýrské nebo prostě seniorské, aby v podstatě na té rokle nějakým způsobem participovali. A to bude předmětem našeho jednání. V tuto chvíli tato konkrétně tato vaše budova není určená jakoukoliv změnou, ale výhledově samozřejmě dojde a bude to v rámci našeho jednání. A výhledově dokážete říct třeba, jestli jsou to 3 roky, 6 let? Ne, výhledově je to mnohem kratší doba, ale myslím si, že se bavíme zhruba o 1 roku. Ale do té doby bych rád, aby jsme našli teda řešení, kde váš oddíl bude fungovat v rámci Líšně, kde nalezneme ten prostor, jak pro vás mohlo přijatelné, tak pro nás. Přesně. Tak jenom úplně jednoduše, průměrný věk ženy v České republice je 75 let a já si myslím, že toho dožijete. Co se týká investice do zelení do konkrétně tohoto projektu, tak je tam v tuto chvíli vyčleněno pro tento volební období, tento rok je částka 30 milionů a celý rozpočet Líšně je 180 milionů. Takže to představuje obrovskou částku, zhruba necelých 20%, které jdou z rozpočtu do tohoto projektu, s tím, že tato částka byla, když to řeknu hloupě, našetřena za předchozí 4 roky, kdy nebyly utráceny přebytky rozpočtu a byly saturovány na tuto akci. Z této částky 30 milionů je dotace zhruba 14 milionů, takže 16 milionů jsou prostředky městské části. Jenom abych to doplnil, jedna škola nás jako městskou část stojí zhruba 7 milionů ročně. Takže je to rozpočet 2 škol a 1 školky. Tak. Takže ještě já se to určitě dočkat, protože jestli to teda bude tak, jak to máma, tak ty práce ty zahájily. Já sama jsem se snažila, když jsme dělali ty zásahy do té zeleně, aby tam nebyla nově upravená cesta, vytvářela takový určitý logický okruh a aby ti občané se tam mohli sednout a aby tam prostě mohli aspoň se dovolit vzat. Já totiž mám takovou výhodu, takovou zkušenost, třeba v jiných parku, že když
se podaří část, že ta zelení je strašně důležitá, ale ty dobré zelení musí najít si cestu a musí tam najít po své místo a musí tam začít tak nějak jako si chodit učit. A samozřejmě dneska tam je poměrně velká, protože opravdu musí čtyři a tak dále, nebo potomíní. A další věc je, že ta rovna je opravdu veliká, to má skoro 11 hektarů. A tam těch aktivice je opravdu hodně a ten program, pokud se tam rozumně nastartuje, tak bude prostě široký, vždycky ta zelení tam musí hrát hlavní roli, protože jinak to celé ztratí to kouzlo. Takže ta zelení opraví to a ona nepočká. Tam je ten časový faktor, že každý rok, jak to tady zvládá, že to z toho zlema zaznělo, že každý rok vlastně se ten stav zhoršuje a dostává už skoro do nefuckou zelení. Když do toho jdou ty suché rostliny, co teď jsou, tak to poškození porostu je opravdu významné. A právě to, co se tam nasaturovalo v té době nečinnosti vlastně, jako by se ztratilo. A proměnilo by se to rozvolna takovou nějakou zelení stepního charakteru. Čili my musíme využít takové nějakého mikroklimatu, které tam dostávají zřejmě zelení. A ten zelení, ten zásadní zelení, to je opravdu. Tak, děkuji, prosím. Tohle je sportoviště, to znamená to, co má Salesko, to, co je Dojelkové. A tady tohleto jsou nějaké, řekněme, posilovací prvky, tak jak jsem tady už jenom před chvíli mluvil, které by měly právě sníst až ten seniorský věk a měly by sníst i horší zacházení. Tak tohle je v rámci toho, s tím, že my tady vedeme debatu s radním, který odešel, s panem Hrazdírou, o to, že bychom rádi, bavili jsme se i s panem Damcem, který je vlastně vrchním projektantem toho projektu, bychom rádi zapracovali do té centrální plochy právě ovály na inline brusle, případně tyto prvky, tam ještě nejsme úplně ve shodě, neboť každý z nás to má trošku jinak, já pragmaticky, řekněme po té etické a estetické stránce, a o těchto věcech budeme ještě jednat. To, co v tuto chvíli nemáme zcela pod kontrolou v rámci té rokle, je aktualizace, v rámci aktualizace územního plánu, která je sice hezkým slovem, ale je to velmi složitá věc, jako když teď se těžko veří, je výjimutí tady této plochy, která v tuto chvíli je plochou dopravní, to znamená v rámci dopravního podniku, a my tam, vidím, že vám to chlapci stačilo velmi krátce, tak následujeme. Je v tuto chvíli dopravního podniku a my tam máme zažádanou o změnu, aby to byla zeleň rekreační. A v této lokalitě má být právě bikrosové a skateové hřiště. Takže je tam pamatováno i na tuto segment věkový. A je to, jak tady několikrát zaznělo, možná projekt na dlouhý věk. Na druhou stranu, skutečně, ono se to nezdá, ale už je problém sám o sobě, když tady někdo říká, že z toho možná nedožije, tak ono je velmi těžké předvídat projekty, které jdou více jak 2-3 volební období, kdy skutečně se vám mění jak zastupitelé, takže první zastupitelstvo to schválí jednomyslně, druhé to jednomyslně odmítne a třetí to chce s velkými výhradami.
je to velmi složité tohoto prosazovat a myslím si, že to tak dlouhý běh není, protože pokud se bavíme, že od té první myšlenky, kdy tam něco bude v roku 2006, tam bylo teď 7 let a bavíme se, že už se tam začne realizovat, tak předtím, když se postavilo střediště a vykoupil se to plocha, uběhlo do té doby, uběhlo prosím 26 let. Takže kde se vůbec nic nedělo, kromě té jednorázové výstavby. Takže myslím si, že ty kroky jsou nějakým směrem nasměrovány a teď sami budeme čekat, jestli budou vypsány další nějaké operační programy, ale městská část je připravená právě tu centrální plochu, aby to dávalo trošku smysl financovat ze svého, možná méně hodnostněji, než je to namalováno, to znamená jednodušeji, ale stále podle projektu, aby to dávalo smysl vůči tomu, co vlastně vzniká kolem. Takže asi tak. Další dotazy? Vrátit, jestli tady zbyli nějací mladí přátelé tady bajkeři, nebo si oslovuju správně. A z toho, co tam jaksi zbývá, z toho osázení původního, protože tam chodím denně přes roky, chodil jsem vaši. Přesně i přes ty vaše muldy, já tomu říkám. Máte tam tak velký záběr, že i z toho úzkého pruhu těch modřínů, tam vlastně odebíráte hlínu i z těch kořenů, jsou tam obraženy kořeny těch stromů, které se tam zuby nechty drží. Buďte do té doby, než budete mít svoje stávající hřiště ohleduplně, aby tam vydrželo aspoň to, co tam je. Protože ta spodní řada opravdu je tak obražená, že mám pocit, že to začne odpadat z toho kraje, tam už ty modřiny, které tam jsou, to je jedna věc. A ještě svůj úplně laický názor, že jsem zaslechla, že je změna ohledně v podstatě těch obří vedrech, které jsou čítá častěji, 40 let a podobně. Když člověk hledá trošku stínu a trochu chladu z večer, tak jsem vlastně zjistila úplně majský asi před 5 lety, že jediný chlad, který stává někde, mnohem větší než je v lese, když do lesa, mnohem větší než je u rybníků Mariánské budovy, je v dolní části roka. Tak jsem si říkala, jak to je možné. Je to možné tím, že jsou tam zřejmě spodní vody. Opravdu v dnešní době si říkám, že je to takový poklad, že možná tam někdy z toho sídliště budeme chodit čepovat vodu na vodí. Nevím, to je možná nějaká význam, to přehnaný. Ale myslím, já bych se hlásila k tomu, možná by se ta voda vyváděla úplně minimálně. Nejde vůbec, nevím, jak na to je názor, ale tak, co se Co se týká té vody, tak říkám, tam jsou největší diskuze v rámci zastupitelstva. Já se dovolím laický pohled. Bohužel asi já považuji za největší problém to, že výpar té vody se rovná tomu, co by nám poskytovaly vrty, když tam byly provedeny. Takže je vůbec otázka, jak se nám to dařilo naplnit. Vím, že to je technický problém, že je řešitelný, ale je to samozřejmě zpěté s tou údržbou potom té lokality, která by zřejmě byla mnohem nákladnější, tam se počítalo s nějakým přečetáním další. Takže jde o to, že v tom rozsahu, jak je ta voda v tuto chvíli namalovaná, tak neznám v tuto chvíli žádného zastupitele, který by tohleto podporoval. Takže vodní prvky by zřejmě tam nějaké měly být, ale říkám, ta centrální část je ještě jakoby trošku dál, aby v tuto chvíli byste chtěli dojít do toho, řekněme, nějakého splanírování, aby se tam dalo pohybovat. A budeme to řešit následně do budoucna. A jelikož to nejde jinak, tak i s panem architektem dálce. Ptám se, jsou nějaké další dotazy. Prosím, portál Plíšeň. Takže já bych chtěl jenom poprosit, když bychom teda přistoupili, nebo když se lidé rozhodnou, že teda ano, je potřeba ten výsek udělat to opravdu té zeleně, jak je tam realizační plán, nebo kdyby to mělo začít, kdyby ta, v jakém horizontu by to mělo celé trvat, jestli by se to dalo nějak shrnout do závěru. Tak, v tuto chvíli se nám vyjadřuje komise na ministerstvu životního prostředí. Bohužel tyto prodlevy a opětovné volby způsobují to, že zřejmě můžeme to udělat, ale bylo by to velmi nestandardní kácet mimo období vegetačního klidu, ale my nemůžeme kácet, dokud nám komise ministerstva životního prostředí neřekne, že skutečně tyto finanční prostředky jsou uvolněny a ono se to téměř kryje s období vegetačního klidu.
Takže pokud se to nestihne teď, tak terénní úpravy by měly začít, pokud to bude možné, ty, které se netýkají kácení, tak by měly začít na jaře a létě tohoto roku. Ale co se týká toho velkého kácení, tak se zdá, že ten souběh je tak nešťastný, že se nám komise Ministerstva životního prostředí nestihne k tomu projektu vyjádřit a že nám to spadne do září příštího roku. Děkuju ještě, a teda si můžu navázat na to, já jsem rozdělil ty otázky na víc částí. A v tuhle chvíli jsem pochopil, že radnice má řešenou především tu část té zeleně, jsem pochopil, a druhá věc je toho hřiště, nebo toho souboru těch hřišť pro různé věkové kategorie a ta prostřední část, o které se vlastně jako bavíme v souvislosti s tím, že tam ti bajkeři mají tu svoji trať, tak tahle ta část, ta prostřední a ta dolní, myslím směrem jako pozičně k Zetoru, tak ta bude upravována v rámci nějakého projektu dál? Dopracování tady tohoto projektu, a to konkrétně tak, že v tuhleto chvíli tento projekt má územní rozhodnutí, což je dostatečné pro to, aby jsme tam mohli provádět jakékoliv změny nebo přesuny modulace terénu. Budeme postupovat v podstatě v souladu s tímto projektem a co se týká té spodní plochy, tak tam o to jde v tuto chvíli to, že na to neexistují žádné dotace. Finanční možnosti městské části aktuálně nejsou tak veliké, aby jsme dokázali financovat kompletně rozvoj této lokality, ale jde o to přizpůsobit tuto lokalitu natolik, aby mohla být udržovatelná, to znamená třeba sekaná pravidelně, aby tam vznikla plocha, stejně jako v té dolní části, kde můžete jít na procházku, můžete jít vyvenčit psa, můžete se pohybovat jakýmkoliv způsobem. Takže to je, co je teďka v té centrální části a ty základní modulace toho terénu budou probíhat v souladu s tímto projektem. Dopracovávat se bude postupně a v podstatě na základě jednání, které budou probíhat mezi radnicí a samozřejmě panem architektem Damcem. A to už uvidíme, jak se to vyvine. A co se týká těch ostatních věcí, tak samozřejmě pan Stanislav Krafiár ví, že tento projekt také dlouho tak spal, protože nebyly vypsány žádné dotační tituly, do kterých byste mohli šáhnout. Teď městská část dává obrovskou částku z našeho pohledu 16 milionů, ale to kofinancování z druhé strany je prostě 14 milionů a to není zanedbatelné. Jsou to velké peníze a vždycky je potřeba vědět, že tyto peníze jsou jednorázové a že je potřeba se na ně šáhnout, když jsou. Takže asi tak. Děkuju. Teda samozřejmě já to vím, ale chtěl jsem, aby to v rámci toho záznamu zaznělo i z vašich úst. A jak jsem tady zazněl, byly tady dva takové názory. První byla ta výsadba té ovocné části, o které jsme se tady bavili, na to jsme dostali nějakou odpověď. Já jsem to teda pochopil s tím, že ještě nad tím může být i trochu otazník, třeba do budoucnosti, nebo to je úplně... Bohužel ne, co se týká v rámci této zóny, tak tento projekt je zpracován a podán na... nebo jsou to evropské peníze a neumožňují odchýlení. Já nechci teďka se do toho plíst, pokud vím, tak tam budou ovocné stromy, tak budou maloplodné. To znamená, že to neponese ovoce v tom klasickém slova smyslu, to, které byste dalo jíst. Říkám to správně? Ano, ale jestli můžu já zase. Tak křičte. Já to fakt technika, ano, přestaňte. Já bych to řekla takhle. Vrosta je občanské sdružení. Občanské sdružení, nevím přesně, jak se jmenuje, ale přišlo ve mnou pár strejců, teda s opuštěním. A že by chtěli vynohrat náš projekt. Já jsem říkala, přátelé, že bylo to tady, ale památka na hlavnici. A říkám, tak nějak se to dalo. A vidět si to opravdu, co udělat. A opravdu tam už strávili teda na tom mnoho času, mnoho lítání a fakt si to teda dobili. Mě stojím nakonec, protože to občanské sdružení, velký město, magistrát, nakonec na to dokonce dal nějaké peníze a oni to tam v těch možnách budou to si kazali, protože já jsem říkala běda. Takže tady jedna věc je, a opravdu to tady říkám, tady chvilku řečeno, druhá věc je, jako o tom něco udělat. A mohu říct ten vyhrad, že tam připravené a ne, že se bude svázat, jestli to tady si snad udržet.
Takže jestli tomu správně rozumím, tak pane Sýkore, to je asi motivace pro vás, abyste nás přesvědčil, že skutečně nejen lze stromy vysadit, ale že víte, jak je udržovat. Já dám celá hodně poradí. To není reakce teď, ale spíš na nějakou diskuzi, abyste tedy nám řekl, jakým způsobem by to fungovalo, a ne tím, že člověk půjde kolem autonesy z radostí a míčku. Tak prosím, vám dám slovo. Za třetí, finanční prostředky, které se právě vyberou ze soudržby nebo z toho, že ještě mají občané psy, tak jdou do poslední koruny zase zpětně do psů. To znamená, že se z toho platí právě kvůli psích exkrementů, nové koše a nové psí výběhy. Takže my jsme v tuto chvíli máme tři psí výběhy, chtěli bychom rádi rozšířit, a to si myslím, že to je asi to řešení, které by mělo nějakým způsobem být, ale vždy ta zodpovědnost zůstává především na majitelech čtyřhranného vlastníčka, kteří jsou za ně zodpovědní. Určitě se ptáte kvůli Rokli. Co se týká Rokle, tak tam je plánováno, ono to není tady v té mapce, konkrétně pod Konrádovou. Pod Konrádovou je plánován další ohrazený psí výběh, to znamená nad Roklí, aby jsme umožnili právě těm, kteří potřebují, aby ten pes se nějakým způsobem vyběhal, tak tento prostor využít. Takže to je zřejmě ta odpověď. Vím, že je to nedostatečné, ale je to skutečně o lidech, kteří tady mají spolu soužít a žijí. Co se týká úklidu a vysávání psích exkrementů, tak ve chvíli, kdy jedou na trávník sekačky, což se děje většině 8x, 10x ročně, tak ten sběr v podstatě je marginální, protože tam není co sbírat. Ty experimenty jsou potom všude, což taky není příjemný. Takže se omlouvám, je to především na majitelích těch čtyřech psů a o toho klidu, který by měli dělat. Prosím. Takže já měl dvě takové faktické věci. Je jasné, že ať se ty roky bude být cokoliv, stává se nám z toho staveniště. Jo, o tom to je zcela zřejmé. Chci se zeptat za prvé, jakým způsobem bude toto staveniště obsluhováno. Jestli bude zřízena nějaká individuální jakoby příjezdovka, nebo jestli to postihne samozřejmě tu lokalitu, o které se bavíme, takže Michalová, Šadalová a tak. Nebaví se jenom o ty zelené, baví se výstavky, hřiště a další. Jo. A pokud se týká toho zpřístupnění, jestli se počítá už se založit nějakých inženýrských sítí a jakýsi infrastruktury, protože dneska v podstatě po osvětlení je tato lokalita absolutně nevyužitelná. Dneska se tam bojí chodit. V podstatě jakási návaznost počaliny ty obytné zóně. V tuto chvíli, protože sítě nebo respektive osvětlení a další jsou na stavební povolení, Rokle má územní rozhodnutí, říkám to správně, tak máme chráničku, okolo té cesty bude položená chránička, co se přesně tak. Takže v tuhle chvíli se počítá s zasvícením samozřejmě celé tady této lokality s tím, že tady to hřiště má, a my nevíme odkud, dovedenou vodu, to bylo zařízení staveniště, a plánuje se tam samozřejmě nemá cenu prokopávat kvůli kanalizaci celou Rokli, nebo naopak to přečerpávat, to bylo velmi nákladné. A tedy v této lokalitě je plán počítáno zímkou, která by měla poskytnout právě ten základní komfort, který obsahuje ten projekt pana Dance, to znamená nějakou denní místnost, toalety, přebavovací místnost pro maminky s dětmi a tedy. Ale kompletní zasíťování té lokality to nebude. Bude to skutečně takhle dílčí, tak aby jsme dostali tu lokalitu, jak jste říkala, zpočátečně pod kontrolou,
a nabídli aspoň elementární služby. Je to přes, samozřejmě je to přes Michalovu. Na druhou stranu, já se zeptám jinak, no tam těch Tatrů, bojíte se asi nějaké velké nákladní dopravy. Já neříkám, že to nebude, ale jakoby přesuny zeminy jsou plánovány v rámci Rokle, to znamená v rámci tohoto území, to znamená, že tam dojde k minimálnímu vývozu a návozu zeminy. Samozřejmě budou se tam muset odvést ty dřeva, budou se tam muset dovést nové stromy, a nové prvky, ale to hřiště velikostně odpovídá hřiště, co se stavilo tady na Bedně Říkové, a to se obsluhovalo jenom z chodníků a tento chodník stále není zničen. Takže je jasné, že tam jediná cesta, kudma se dá tato okruta obsloužit a řešit, je právě přes ulici Michalovu, ale ta doprava nebude, nebo neměla by být, nepředpokládám, že bude nějakým způsobem zásadní. Rozumím, že každý auto v sídlišti je nákladný, ale jsou řešení, která existují. Jsou řešení, které neznám, v tomto případě neznám, řešit, kudy by mohla být doprava vedena. Skutečně ta lokalita nelze jinak obsloužit. Takže tam je jeden problém, je tady podjezd tramvaje, který by určitě tomu neodpovídal. A za druhou stranu bych nevěděl, kde to tam dovedu, jestli do obchodního centra na Masarce, anebo teda... rozumím tomu, ale tam nikdy z toho spodní strany nebylo plánováno, co já jsem viděl jakýkoliv dokument s nějakým dopravním napojením. Ale říkám, není to jakoby, předmětem toho řešení, to dopravní napojení nebo ta stavebniční doprava by měla vést vrchem přes Michalovku. Takže když do budoucna cokoliv se tam v podstatě dělí, jakkoliv to hřiště nebo to všechno bude odsouvané přes Michalovku? Ano, skutečně je to tak. Tam se, tady jste se hlásil, prosím. Já se teďka zeptám spodní část, kdy na úrově pozdru Albertu, to mě zajímá. Jsou tam ovocné stromy. Ty ovocné stromy jsou hledá z jakékoliv malopole, protože já ty jablone tam ošetřuju a mají minimálně 7 cm, ale to mě, že mají 14. Já jsem se chtěl zeptat, jestli v rámci ten úrově to přijde všechno větší. Ne, ne, ne. Co je ještě ne, rozumě, to jsou prostory. Oni nejsou tedy jako tam... Solitéry. Mě zajímá to, jestli to mám, jak si dál, nějak určitě. Nebo se mám na to vykašlo. Určitě se potkáme na Marná práce. Mějte se, já nechci žádat. Já to dělám proto, že mě to prostě vadí, a protože mám rád. Co jsou tam jsou třeba ty staré jablonky, ale to byla věčná škoda, to jsou krásné. Jsou tam stromy, které nemůžou být prostě proto, že jsou tisíce těma zrakama. Ale po těch regionech. Oni mají totiž výhodu v tom poslední. Jsou tam všechno tam. Co je totiž, já především si vážím toho, že to je všechno bio, tam se prostě tam také nedostane, čili co může být ty víc, když tady toto není prostě, tak je naprosto super. Takže děkuji za postřeh, nejdřív dám slovo dámy. Světlo nesvítilo, ten stožár jsme tam dávali na právě intervenci. Ne, ten stožár jsme tam dávali před třema rokama na žádost právě skautů. Byla dohoda s panem Zavřelem a myslím, že tam hrál ještě pan zastupitel Válek nějakou roli, že obec dá stožár. Jestli tam mají světlo, tak si to někdy řešte. Tak ty rozpony jsou poměrně dost vzdálené od
Tak pozdravujte tatínka na zastavě. Bylo by to v podstatě nestandardní a byla by odsouzena to zaplatit.
První věc. Druhá věc, bude postupováno jinak než je v projektu, to znamená, že projekt je kompletní, včetně kalce, výstavby a následné údržby, tak by hrozilo... Tak by městská část, respektive město Brno, tady je to případně městská část, mohla přijít kompletně o celou dotaci, takže by ještě byla víc poškozená. Takže to jsou všechno garance, které si nějakým způsobem dává Evropská unie a naše spoluúčast, naše části v tom, že my jsme tyto finanční prostředky již alokovali, již vyšetřili a nikde se nepůjčujeme, nikde se nezadlužujeme. Tak viděl jsem, že se ještě někdo prosím. Těch úvah, kam se směřovalo, když tvořil pan Danec, bylo především v tom, že by tam zůstaly ty dětské nebo mládežnické oddíly, které by to lokalitu jaksi měly za svou, to svoje prostředí. Pokud se najde jakákoliv další organizace, ať už jsou seniori, ať už je to kdokoliv, tak já tam preferuji to, aby to byl tedy stabilní partner, aby skutečně to bylo dlouhodobé, ta aktivita byla dlouhodobá a garantovaná v tom, co se začne, aby se udrželo. Protože určitě to byla vlastně narážka i dotaz kolegy před vámi, je v tom, že začne spousta dokolových projektů, začne spousta dokolových plánů a je to silné a najednou není síla to dokončit, nejsou prostředky, není chuť, není nic dál. Takže jo, tady je potřeba vždycky zvážit, s čím se začíná a pokud takového partnera bude městská část mít, tak já jsem jenom pro, nejenom jí samozřejmě umožnit ten prostor, kde se realizovat, pokud to bude ku prospěchu všech, ale tak, jak to bylo tady řečeno v rámci toho Špilberku, tak si myslím, že potom takové občanské sdružení nebo spolek nově si může šáhnout nejenom na dotace města Brna, městské části, ale samozřejmě pokud je tak inovativní a nápadný, tak si může šáhnout na dotace kraje, státu, Evropské unie. Nebo soukromých nadací, jako v případě VIA, pan Holíš tady už není, ale my v rámci Rekle teďka spolupracujeme s Horskou Horníkovou ze Slezské radnicí, koordinuje to pan Holiš z Likusáku a dáváme nějaký projekt právě s nějakým 14-letým chlapcem na skatepark kolem toho krosového hřiště. Takže ta spolupráce tady možná je, ta spolupráce tady funguje, ale já potřebuji stabilní partner, který je schopen toto zvládnout. Tak. Prosím. Víte, ono, rozumím. Tak ono je problém v tom, že právě ta lokalita, pokud nemá nějaký charakter a pokud má ten charakter, jako má roka, tak se daleko už uklízí. Ať už je to tím, že pokud tam nevědu nějakou mechanizací a mám tam jen kopečky, tak a mám tam tezostlou trávu, ať už bolševiky, ale to jsou jistý, jestli tam jsou, vím, že myslíte rozstavit kolem zastávky, tak v podstatě potom v letních měsících tam nalítá spousta odpadků, kterých se nedají udržovat. S úklidem zelení se počítá a to i v rámci města Brna, kdy městská část dostává podíl podle udržovaných metrů zelení. My v tuto chvíli na rokli nečerpáme, ale ve chvíli, kdy to zařadíme do zelených ploch, tak přijde. Je tady propočet, kdy dostaneme finanční prostředky z města Brna, samozřejmě asi nebudou kompletní, ale my je doplníme, protože si myslím, že udržba zeleně patří k těm základním v podstatě povinnosti městské části. Jo, takže i s tímhle se počítá, tyto peníze v tuto chvíli rozpočtu nejsou, ale jsou standardně takzvaným dokumentem, který vyjasňuje vztah mezi městskými částmi města, statutem města Brna, jasně popsáno, jak to bude fungovat. Já se hrozně omlouvám, ale myslím si, že už je to opravdu dlouhé. Pokud někdo má nějaké dotazy, tak prosím za mnou osobně, ať už teď nebo kdykoliv jinde. Já vám moc krát děkuji a přeji vám pěkný den. Na shledanou.